Přeji hezký den, bojovníci, kamarádi, přátelé a taktéž, milí diváci. Srdečně vás zdravím a děkuji za dosavadní přízeň. A dneska se s vámi podělím o takovou radost. Využil jsem starý proskumacký způsob. Vidíte takovéhle svahy. Tady takovéhle svahy. Ideální pro pohyb, kde nepotkáte ani živáčka, protože každý, když jde na houby, tak sbírá všude možně, ale takové svahy prostě hounaví. Takže se takovým svahům vyhýbá. No a já jsem tady vyrazil v pravé poledne, takže doslova už houbaři všechno prolezli. Takže za hodinku a půl máme takovýhle nádherný košíček. Samozřejmě sbíral se mnou i psík Fielda a ten hledal neustále další houby. Je to sice náročné fyzicky, takovéto svahy, ale tady vždycky najdu. Tímto se s vámi loučím, přežití zdar a ahoj, zas někdy příště. Takže chvíličku, ještě se tady podíváme na ten svah.